Máme tlačítka po celém obvodu, které slouží jako uložení ostřícího místa a po jejich stisku se nám objektiv předostří na dané místo, takže nám ubyde čas potřebný na samotné ostření potom. Tady máme kruh na Power Focus, kde pomocí elektroniky ovládáme ostření, samozřejmě zoomovací kruh, ostřící prstenec. Máme 3 mody stabilizace, kde první nám stabilizuje ve vertikální i horizontální rovině, druhá pouze ve vertikální a třetí je téměř bez stabilizace při samotném komponování, ale při expozici se stabilizace zapne v obou osách. Můžeme si stabilizátor v případě potřeby i vypnout, ale nevidím to jako nutnost. Můžeme si uložit do paměti předostřenou vzdálenost a tu samozřejmě potom buď to zapnout, vypnout, anebo jestliže zmáčkneme předostří se nám, tak získáme i zvukové potvrzení. Výhodou objektivu je hlavně vestavěný telekonvertor, který můžeme jednoduše přepnout tadyhle s páčkou a prodloužíte ohniskovou vzdálenost 1,4krát a je i možnost páčku uzamknout, aby se nestalo, že telekonvertor nám vyskočí. Samozřejmě u těchto objektivů již jsou drop-in filtry, které mají průměr 52 mm a pouze se zasunou. Je možné použít s přechodovými filtry, je možné použít s polarizátem či se šedým filtrem. Z ostření zde máme klasický autofokus, power focus, což právě souvisí s elektronickým ostřením a plně manuální ostření a můžeme si omezit i vzdálenost, kde objektiv bude ostřit. Buď to bude hledat ostření v celém rozsahu, nebo od 2 metrů do 6, nebo od 6 do nekonečna, kde je to ostření výrazně potom rychlejší.